Ahoj děti, na straně nadepsané čtyři prázdná hvězdička je také čtvrté cvičení, na které se teď společně podíváme. Přečtěte si prosím zadání. Přečetli jste. Nakresli a napiš číslo jedna, číslo 2, menší, větší, rovná se. Jak to budeme dělat? No tak to zadání má více částí, tak začneme od začátku. Nakresli. Kreslit musíme asi tady ty tečky, ještě nám tady chybí nad trojkou. Tři tečky a na čtyřkou. Čtyři tečky. Tak, tuhle tu část zadání máme hotovou. A teďka budeme psát jedničky a dvojky, takže pod dvě tečky dvojka, tak pěkně hlavička šikmo zastavit rovně. Jednička pod jednu tečku, no a teďka porovnáme pomocí znaku menší větší rovná se, takže dvě je větší, je více než jedna. To asi zvládnete dodělat, že jo? Takže si přerušte video a za chvíli, co? Porovnáme svá řešení. Tak jdeme na to porovnání. Takže já ještě mám tady dopisovat číslice 1, 2, takže tady dvojku, tady dvojku, Tady dvojku a jedničku. Porovnám, tři je více než dvě nebo větší. A pozor, tady dvě rovná se dvěma, jedna je menší než čtyři. Tak, ještě tady to řešení. Já si myslím, že se nelišíme. A když se nelišíme, tak to máme správně a můžeme se co pochválit.